Opravdové zločiny. Krásný den všem. Ahoj. Tak, abychom vám vysvětlili situaci, protože tady točíme v trošku polních podmínkách, samozřejmě předvánoční nebo možná vánoční nebo povánoční, podle toho, kdy posloucháte díl. Máme za sebou otevřené dveře a je to proto, že stále nemáme spravenou klimatizaci a věřte nám, točit prostě v 27 stupních ve vydýchané místnosti se nedá. Takže je tu stále vedro a museli jsme to takhle vymyslet. Takže pokud byste slyšeli nějaké neidentifikovatelné zvuky, jsou to naše kolegové chodící třeba na záchod, vařící si kávu, prostě budete úplně vtažení do děje. A taky vy, co nás nevidíte a posloucháte nás jenom jako podcast, tak my tady dneska máme světýlka, myslím si, že jsme skvělí jako designérky. Že podle mě by nás za to lidi měli platit, jako můžeme hezky vyzdobit místnost. Jo, protože podle mě nikoho ještě nenapadlo. A je to fakt jako hezky jako řešený, takže děkujeme, víme, že to je skvělý. Ale my jsme si dali do nového roku jako předsevzetí, že bychom chtěli už konečně nějaký svoje vlastní studio, kde teda nebudeme závislí na tom, jak šikovní jsou kluci z technických služeb v baráku, no to nic. Tak to máme jako předsevzetí prostě. Musím Barču pochválit hned na úvod, protože Barča... Tadá, protože Barča dala na můj tip knižní a pořídila si Hon na Escobara. Nevěříte, co? Ale a ona to, tak... to jsem přinesla, koukejte, tady vám to ukazuju. Ono se říká, nesuť knihu podle obalu, ale mě už zaujal jenom ten obal, no, takže... Bláho, pozor, a nejvtipnější je, že Barča si objednala tu knížku a objednala si ji do rádia na recepci a recepční říká, hele, to je hrozně jako hustá knížka, já jsem... si přečetla prvních pár stránek, my tady máme i s Vídovou slečnou recepční, čímž ji jako zdravíme, a říká právě, já jsem si přečetla pár stránek, nemohli byste, až to jako dočtete teda, no takže, až to dočteš, tak kdyby tak si počká, ale ještě pár dnů. Barunka je toho důkazem, že láska k Pablo Escobarovi a k tomu tématu může překonat všechny překážky. Přesně si to řekla. A začnete číst. Takže Steve Murphy a Javier F. Peña, to jsou ti... je vidět, že na začátek podcastu jsem vybavena, co byli v té Kolumbii. Vybavena slovní zásobou, tak je to prostě příběh o tom, jak dostali Escobara a je to prostě jejich skutečný příběh a vlastně je to i takový podklad, dalo by se říct, pro seriál Narcos. Takže všichni, co jste viděli Narcos, tohle si myslím, že je povinná četba pro nás milovníky drogových kartelů. Jak jsi řekla to dro, říkám, ježíš, a teď budete milovníci čeho, proboha. Ne, takže je to všechno čistá ruka a je to teda Hon na Escobara a po dlouhý době teda musíme říct, že knížka v topu. A já musím říct, že si připadám hrozně jako inteligentně, když to nosíš v kabelce. Doporučuje Barunka i recepční Evropy 2. Tak a máte to v kompletu. Tak, tolik tip a já jsem se strašně těšila, až budeme dneska nahrávat. Sice mi teče úplně pod pozádech, já už se těším, až budeme v létě vzpomínat a mrznout tady při 19 stupních, jak jsme se tady potěli, ale potím se jako čuně. Jako pod svinče. Není to sexy teda, dobře, ale prostě je to tak, proboha. A mám to strašně moc. No, a nevím, či mám jako začít. Tak začítím, co tam máš první, ne? Dobře, já vám musím říct příběh, jo. Posílal mi někdo na Instagramu, nevím, jestli jste to četli, ale našli auto. S pohřešovaným člověkem. Mm-hmm. Nemáš to připravený ty, nelezu ti do zelí. Já mám taky, ale myslím si, že se doplníme navzájem. A ty máš s dvěma. Ne. Tak ne. Počkejte. Takže tohle je úplně jakoby čerstvá informace. A jestli k tomu máš co, tak samozřejmě do toho skoč, protože samozřejmě já jsem Barči dopředu jako neříkala, aby jako byla překvapená. A celý se to mělo jako tak, že jasně, tak já tady mám, já si tady musím najít to správný lejstro, trošku jsem podojila tiskárnu. A mám tady příběh o tom, jak se proslavil Jeremy Sides, což je v podstatě naprosto obyčejný občan Spojených států, ale jeho koníčkem je potápění. Mm-hmm. A milej Jeremy Sides se potápěl a při tom ponoru našel auto. Mm-hmm. To je zajímavý, že se potápíte, tak doplul k tomu autu a zjistil, že v tom autě jsou zaklíněny dvě těla. Cink, cink, takže prostě zločinožrovský objev. To chceme všichni, chceme, no tak jako rozumíte, je to jako wow, jakože wow. Takže on teda se vynořil, zavolal policii, říká, hele kluci, tak já se tady jako potápím a dvě auta, bum ho. No a ukázalo se, že v tom autě budou evidentně dva mladí lidé, pohřešovaní 21 let. A teď já jakoby si říkám, tak já připravím tuhletu informaci a jakoby hledám si k tomu věci a vyjede mi článek,
že muž jako v Americe našel auto s pohřešovaným člověkem. Mm-hmm. Teďka 7. prosince. A teď já. Tak počkej, tak byly tam dva nebo jako jeden v tom autě, nebo jako co? A já říkám, tak někdo to musí mít špatně. A začala jsem jako pátrat. A co se to jako děje ve Spojených státech teď, jako že jste udělali jako velký výlov, jako dělají v Amsterdamu jako, čištění kanálu? Takže jako vážně opravdu, tady dva různý příběhy. Ano, to jsou dva různý, protože já si říkám, Lucino, hlavně si to pročti, protože pak prostě tam budeš mít nějakou chybu, takže já jako hledala, že jo, na těch zahraničních. A o tomhle potapěči píšou český weby i o tom druhém případu už ne, ten jsem mluvila na BBCčku, ale prosím vás, já to jako nechápu, ale jakože wow, udělali to své wow. No tak přesně, takže já vám řeknu ten příběh teď s tím potápěčem, jo. Aha. Ukázalo se teda, že v tom autě jsou dva lidi, kteří jsou pohřešovaní, prosím vás, 21 let. Halo. Erin Fostl a Jeremy Bechtl zmizeli, prosím vás, 3. dubna 2000, takže 21 let. Erin bylo 18, Jeremy mu 17. Oni teda odjeli spolu na nějaký večírek a kolem 10. večer toho 3. dubna byli spolu teda spatřený v autě Erin v černým Pontiacu. Mm-hmm. Jo? A od té doby je nikdo neviděl. A teď bum, Jeremy Sides prostě jde se potápět a najde je. A je o tom video. Aha. Na internetu, to už mělo asi 250 000 shlídnutí, protože to je samozřejmě wow, wow, wow. Deník Daily Star uvedl, že dorazili na místo teda policajti, hned jako po tom nálezu, a že se to teda našlo, to auto, v řece Calf Killer v Tennessee, což je 90 mil východně od Nashvilleu, a vyšetřovatelé teda řekli, že si jako myslej, my to točíme dneska je kolikátýho, 12. Uh-huh. Protože oni samozřejmě pošlou ty ostatky k nějakým jako testům, ale že pravděpodobně se teda jedná o tuhle tu dvojici, která prostě je 21 let pohřešovaná a byla informovaná teda rodina jednoho i druhýho, což samozřejmě si řekli, tak jakože to je takový ten moment, kdy jako konečně víte, co se stalo, ale vlastně možná to nechcete vědět. Mm-hmm. Ale čeká ale máš se v duši klid, že víš, co se ano, stalo. Ano, a čeká se teda v tuhle tu chvíli na potvrzení. Takže když by to jako vyvrátili, my samozřejmě přeneseme to info, ale co je pro nás, jako pro zločinožrout, je hrozně podstatná věc, že mají tělo a teď budou zjišťovat, co se stalo. Takže máme případ, který budeme sledovat. A teď přichází druhá informace a tady mám prázdniny z papíru, samozřejmě, jo, pozor. A teď já nevím, který, já prostě musím najít ten papír. Ta tady má, prosím vás, papír, já to prosím jste neviděli. Já jsem jako Gutenbergova vnučka, my jsme spolu testovali knih tisk. A jo, tady to mám. A teď ta druhá informace, a to si říkala ty, toho 7. prosince, že bylo nalezeno auto a v Alabamě, no počkejte, já, on se ztratil, no, já začnu od začátku, jasně, jo. 7. prosince teda bylo nalezený auto, ale to bylo nalezený tak, že šli kolem Alabamského potoka náhodní chodci a viděli, asi evidentně klesla vodní hladina, že tam je auto. Mm-hmm. Takže volají na policii a říkají, prosím vás, mně se zdá, že to je v té řece jako auto. A asi by tam být nemělo, takže auto vytáhli. A ukázalo se, že v tom autě je tělo studenta, který se ztratil před 45 lety. Cože? Jakože, wow, takže prosinec, Spojený státy a teď se všechno vodstvo jako rozhodlo, že vydá svý tajemství. Víš, jako kdyby jeden, i to je hrozný. No, dva. Ale chápete to? A teď já prostě právě, jak já jsem jako hledala ten jeden a říkám, tak vy to každý píšete jinak, tak jste se jako zbláznili. A najednou začnete se v tom jako hrabat a zjistíte, pro boha, že oni během jednoho týdne prostě našli dvě auta se třema mrtvolama, jakože, a ty auta tam evidentně jako byly dlouho, jakože není to jako, že tam to auto teď někdo jako odklidil a ta mrtvola byla jako v nějakým prostě už jenom kosti nebo něco. Ne, ty auta tam byly jako prostě nějakou dobu. A mělo by se teda jednat o Kyla Wadea Klinkailse, který v roce 1976 opustil LaGrange v Georgii, aby jel zpátky do Alabamy, vracel se prostě od někoho. A jemu bylo v té době 22 let, jel svým pintem a
prostě byli svědci, že odjížděl tím autem. Já si jenom pro nás své podklady a můžeme to dát hezky spolu dokupy, protože já mám zpracovanýho přímo ten příběh. Ježíš, no, Ježíš Maria, tak pojď, tak pojď. Tak počkej, tak to já tady mám jenom nějaký jako detaily, tak já to nechám na tobě. No tak to je super. Ty jsi tady po tý mě chudák hledala ty papíry. Ale to je bájo. Pojď mi. Já jsem si tady napsala právě jenom nějaký poznámky. Tak, a it's barb time. Tak vidíte, že o tom fakt nemáme pár. Ne, vůbec, prostě, ale je to hustý. Tak pojď, já si to tady schovám a je to tvý. Takže máme, co jsme tam říkali. Jo, já jsem, protože jsem chtěla doplnit, jasně, ale má tohle. Jasně, a on odjel v úterý 27. ledna v 76. Tak měl směnu v baru, kde pracoval jako brigádník. A on tam večer skončil, okolo 10:30 večer, nasedl do Forda Pinto a vydal se na vysokou školu. On studoval 60 nebo 50 kilometrů od toho města, kde brigádničil. A jel teda na ten kampus a na tu univerzitu už nikdy nedojel. Nikdy nedojel. A nevím, jak to tam pak máš poskládaný, protože já jsem třeba našla, že ta jeho rodina vůbec netušila, že nedorazil na tu univerzitu. Aha. A zjistili to tak, že oni byli zvyklí, že si s tím synem volali každou neděli a on se ztratil v úterý, což oni nevěděli. A když se s ním chtěli jako skontaktovat, tak on jim nevolal, nebral telefony a bylo jim to divný. Tak se na tu univerzitu přímo vydali, jestli se něco neděje. A tam byl jeho spolubydlící a ten spolubydlící jim řekl, že naposledy o něm věděl v úterý. Že neví, kde je, že asi je s nějakou holkou nebo něco. A těm rodičům to přišlo divný, protože takhle se ten jejich syn nechoval, tak kontaktovali policii. A oni se začali domnívat, že ten kluk uprchl. Aha. Protože na té univerzitě se mu nedařilo a hrozil tam snad i nějaký vyhazov z té školy, že tam měl problémy, takže si mysleli, že z té školy chtěl utéct, ale ta rodina teda tomu úplně nevěřila, protože s tím klukem měli hezký vztahy a říkali, že je něco jiného, když to děcko zdrhne na týden, že si potřeba od rodičů odfrknout a od celého světa, ale to by k němu prostě vůbec nesedělo. A teď samozřejmě začalo teda nějaký vyšetřování a ty rodiče se báli, že mu někdo ublížil. Tak, jsem se v tom ztratila. Klidně mě doplňuj, bejbe. Ne, já poslouchám. Já jsem si to právě, ne, nechám to na tobě. Potom teda o pár let později, v roce 81, tak se ozval muž, který tvrdil, že je Kyle. A prý měl vážnou autonehodu, měl amnézii a po té nehodě, kterou měl v roce 1976, tak vlastně ztratil paměť. A napsal rodičům toho Kyla dopis, že on je Kyle. A ta rodina byla v šoku, protože samozřejmě podle mě máš i nějakou jako víru v to, že fakt je to on a chceš tomu věřit. No. A prý měl dokonce i jako stejný rukopis, takže věřili, že to je ten syn. Každopádně zubní záznamy to pak ale vyvrátili a Kyle to nebyl. 27. května roku 1987, tak jeden pán, co se procházel, tak se svým psem našel kreditní kartu. A ta kreditní karta patřila tomu Kylovi. Já jsem si myslela, že nastane nějaký zvrat, nenastal, nic se nestalo, prostě našli jenom jeho kreditní kartu. V roce 2005, máme tam ještě něco mezi tím, nemáš náhodou? Ne, mám tam ty rodiče, to, co jsi říkala, říkáš to dobře, podle mě. Jo? Říkáš to dobře. Potom teda v roce 2005, tak kontaktoval Kylovi rodiče 35-letý muž a on jim tvrdil, že když mu bylo 7 let, tak byl svědkem likvidace Kylova těla. A tvrdil, že Kylovým vrahem byl muž jménem Ray Hyde, který zemřel v roce 2001. A on teda pořád dokola tvrdil, že to Kylovo tělo bylo zalitý betonem a bylo v sudu a vyhodili ho do soukromého rybníka. Já jsem to tam četla a ten příběh byl jako hrozně zamotaný, protože tam byla jako spousta jmén a sama jsem se v tom ztrácela, ale tohle je prostě kostra toho příběhu. Ta policie to všechno prověřila, ale nic se nepotvrdilo. Tady to tvrzení toho muže. No a vypadá to, že se to teda všechno rozklíčuje letos v roce 2021, protože, jak už říkala Luca, tak pán venčil psa, nebo nevím, co tam dělali ti lidi, šli se prostě projít, našli to auto a v tom autě právě byly teda ostatky lidského těla, našli tam jeho peněženku, kreditní karty a ještě to nebylo potvrzené, jestli to je on nebo ne. Oni všechno asi posílá na to testování, no, ale já z toho... Teď, ježiš, to může znít jako morbidně, jo, ale já si to mám jako radost, že nám roste případ a že možná se jako dozvíme, co se teda doopravdy stalo. To jsou jako, takový ty cold cases, jsou jako super. A oni, já jsem o tom četla, že ten příběh byl jako celkem známý v Americe, že to byl jako jeden z takových těch pomníčků jako veřejně známých. A když teda to ještě není úplně potvrzený, tak prý je to na 70-80% jistý, že to ten Kyle bude.
A co je teda hrozný, tak ten Kajlův otec zemřel v roce 2007, když mu bylo 82, a maminka zemřela letos v lednu. No. Takže ty rodiče vlastně... Já jsem si to taky říkala. To je... Mamkou, že to je úplně vofous prostě. To je prostě strašný. Hmm. Že jsem si úplně říkala, ježišmarja, takže po tady, kolika ti? 45 let? 45. Jsem si říkala, rodina bude sakra vědět, co se klukovi stalo a... To je hrozný. Ale samozřejmě sledujeme to. Sledujeme to. Tam neunikne. Je to hustý. Já se úplně, když jsem říkala, ježišmarja. My jsme tady úplně nabitý dneska. Jo, ano. A já mám teda ještě jeden, já vím, že jsme dneska dlouhý, ale my vám to chceme všechno říct, abyste jako věděli, že to sledujem. Protože, a musím teda pochválit iDnes, protože na iDnesu vyšel velice hezky zpracovaný článek o jako novinkách, co se týkají případu Ghislaine Maxwellové, což byla pravá i levá ruka Jeffreyho Epsteina. A my jsme v minulým díle, už jsme to tady jako nakousli, ten soud, a protože se to tak trošku týká mojí oblíbený královské rodiny, tak já jsem si říkala, že to jako musíme dát, protože oni vytáhli před tím soudem a ta média to pak dostala k dispozici. Jinak je to asi tak, jak jsme se bavili v minulém díle, že oni mají u toho soudu vybraný média, který k tomu pouštějí. Ne kameru, ale vybraný média, který k tomu pouštějí, a ty pak dělají přepis té soudní síně. A vytáhli fotky. A já vím, že když tenkrát zatýkali Jeffreyho Epsteina, tak ta fotka už se na veřejnosti objevila. A je to fotka právě Epsteina s Maxwellovou, jakoby na verandě chaty. A ta chata patří britský královně a oni k tomu jako pro porovnání dali právě fotku. Je to, prosím vás, chata, která leží na panství nedaleko zámku Balmoral, kde královna tráví velice velkou část svého jako volného času. A třeba Vánoce s rodinou tam tráví všichni a tak dál. A oni k tomu jako porovnání dali tu fotku, kde ta královna, chápiš, vidíš tu královnu v tom vozovkách jako sportovním, má na klině ten talíř a jí. Jakože, a oni sedí na tom samém místě a ukazuje se teda, že FBI ty fotky dostala už v roce 2019 při razii v Epsteinově sídle na Manhattanu a to panství teda hostilo údajně. Oni neví přesně, ale domnívají se, že to bylo v roce 1999 toho Epsteina s tou Maxwellovou, což jako ve finále je takový, jako, taková jako dehonestace, že vezmeš takovýhle lidi, kteří dělali takovýhle věci na takovýhle místo. Mm-hmm. Jako ta královna z toho nebude mít určitě jako lehký spaní, si myslím. Ale připomeňme si, že to obvinění proti tomu Andrewovi, který tam měl vzít tyhle ty dva, protože byl taky zamotaný v té partičce, tak to obvinění proti němu bylo staženo. A zatím se jako neděje nic nového, takže oni možná na základě nějakých fotek a podobných věcí můžou to obnovit, ale zatím jako obviněný z ničeho není. Co chci říct, tak teda ten soud s tou Maxwellovou začal 29. listopadu, to jsme si tady jako říkali, a už svědčil v minulém týdnu Epsteinův pilot, Lorenz Wysocki, snad to čtu správně, a on právě potvrdil, že ten Andrew se zúčastnil několika večírků na palubě toho soukromního letadla. Takže těch svědectví proti jako následníkovi trůnu jako přibývá. A jedna z Epsteinových obětí, Virginia Jeffreyová, právě obvinila toho britského prince, že ji třikrát donutila k sexu, nejméně třikrát, přestože jí bylo jenom 17 let. A ta Maxwellová samozřejmě odmítá tu vinu, ale oni už sbírají prostě ty holky, které jako svědčejí, což je samozřejmě, ono se to bude dost těžko dokazovat po těch letech, ale... Maxwellový hrozí až 80 let odnětí svobody, 80? Což je jako randál, to si pojďme říct, 80. A oni se je snaží vylíčit u toho soudu, ty žalobce, jako zamilovaný pár, samozřejmě tu Maxwellovou s tím Epsteinem. Svědci teda říkali, nebo potvrdili, že oni byli pár do roku 2004, ale to neznamená, že mu samozřejmě nemohla pomáhat páchat ty činy. A jedna z obětí, kterou oni teda... pojmenovali Caroline, jestli se tak jmenuje, těžko říct, ale není to podstatný, tak jí mělo být 14, když ji právě ta Virginia Jeffreyová přivezla na jeden z těch ostrovů, jakože, hele, mám pro tebe jako brigošku. Přiletěli spolu na ten ostrov a ona popisuje, pokud jste viděli dokument o Jeffrey Epsteinovi, tak on měl v těch sídlech jakože masážní místnosti.
No, a ta mi právě přivedla ta kamarádka a teď jakože ta Maxwellová jí údajně měla nějak jako osahávat tady v těch místnostech, že jí tam jako pozvali a že teda tam vezmou toho Epsteina a že ho teda namasírujou, měly být u toho obě dvě nahý, jak ta Jeffreyová, tak ta Caroline. A ona pak svědčila, ta Caroline, že po té masáži měli mít jako Epstein s tou Jeffreyovou jako sex, ona na ně měla koukat a že prostě za to, že tam jakoby byla, dostala $300 a pak samozřejmě, když jste na tom ostrově, tak oni vám řeknou, hele, tak když tady zůstaneš, jak si můžeš jako vydělat, většinou to byly holky, které jako potřebovaly peníze, že jo, takže je to takový, jako už začínají tahat to svědectví, které částečně byly v tom dokumentu a nebude to asi úplně jako hezký. Co se týká těch fotek, tak dokonce na jedné fotce ta Maxwellová masíruje Epsteinovi nohy na palubě jeho letadla a on mu, prosím vás, říkal tomu letadlu Lolita Express. Oh. Jen tak jako mimochodem. Další z fotek, která teda přitěžuje Maxwellový, potažmo Epsteinovi, ale ten už je po smrti, že jo, tak je třeba fotka, kde sedí v tom letadle naproti módnímu agentovi Jean-Luc Brunelovi, který v Paříži aktuálně čelí obvinění ze znásilnění a sexuálního napadení nezletilých. Což taky není úplně jako dobrý. A ona tady teda popisuje... Co to na ty lidi vylízá? Vůbec nevím, nevím. Teď tady mám ten masážní pokoj, jasně to jsem říkala. A jo, že ta Maxwellová, že jakoby než přišel ten Epstein, takže si jako prohlídla tu Caroline, který bylo 14 a že jí jako říkala, že má jako skvělý tělo pro Epsteina a tak normálně jako trh s masem. A dívka teda údajně souhlasila ta Caroline, že se s nima bude scházet dál, protože potřebovala peníze a během následujících 4 let, to znamená mezi 14 a 18 lety, jejíma, jako věku, tak se údajně setkala s Epsteinem víc než 100krát. Že před ní napřed měl Epstein jenom jako, že masturboval a ona se koukala a pak s ním měl sex. Čas se jen. Takže to je jenom takový jako update a chválím teda, protože na iDnesu to opravdu moc hezky jako rozepsali. Takže jsem byla jako až jako fakt jako přímě překvapená. To se rozpletou takový věci, no, ještě si myslím. No. A když už jsme u těch pochvál, tak mám pochválit, až budeš vyprávět ty v půlce, anebo mám ještě dát tip, mám tady tip na, tak, na seriál asi, ale nevím, jestli si ho nemám nechat až na tvoji půlku. Tak si ho nech, ještě na půlku. Jo? Já mám pak totiž tak ještě jeden takovej aktuální. Tak jo, aktuální, ať nejsem jako úplně dlouhá, tak jenom vám to chci říct, že jsem něco jako rozkoukala a dneska vám se chválit. Ta holka něco rozkoukala. Já jsem něco rozkoukala a dokoukala jsem to teda, dokoukala. Tak jdeme teda na můj příběh, updatey jsou odškrtnutý a můžeme jít teda na můj příběh, jo? A já už jsem vám toho říkala tolik, že vlastně teď budu sama překvapená. Co budu všechno vyprávět? Já už vím. Je to příběh o Melanie Lynn Slaytové, která se narodila 8. října 1972. Vyrostla v New Jersey, chodila na Middletownskou střední školu a po ní se přihlásila na univerzitu, kde studovala 2 obory, matematiku a psychologii, což teda na matematiku, každá holka, která studuje matematiku, klobouček. A promovala v roce 1994 a pak nastoupila dokonce na školu pro ošetřovatelky a zdravotní sestry, oficiálně prostě School of Nursing, a v roce 1997 se stala vystudovanou ošetřovatelkou. 2 roky poté, co teda promovala, tak v roce 1999 se provdala za veterána námořnictva Spojených států Williama T. Billa McGuire. Budeme mu říkat Bill. Jo, oni mu říkali Bill, tak mu budeme říkat Bill. Když byli manželé 5 let, tak spolu měli s Billem 2 syny, žili v bytě v New Jersey a sněli o tom, že by si chtěli jako koupit dům. Prostě trošku, jako ta rodina se rozrostla, že jo, a tak. A oni teda, klasik by řekl, že dřeli jako koně, že se snažili opravdu pracovat co nejvíc. Byl pracoval jako programátor a Melanie teda jako zdravotní sestra na klinice pro plodnost. A v dubnu 2014 pak podepsali teda smlouvu na svůj vysněný dům. A i když se teda oba snažili, tak ono to chvilku trvalo, protože říkám 2014, že jo, a šetřili na něj jako dlouho. A ty lidi okolo nich je jako popisovali, to je takový to jakože úplně americká rodinka, víš, jo, jakože dokonalý. Kompletní 2 děti, oba práci, všichni jako spokojení, žádná jako výměna manželek. No ale to by nemohli skončit u nás, kdyby to bylo všechno zalitý sluncem. Podle nějakých kamarádů měl byl teda trošku radši hazard
a chtěl si teda jeho pomocí přivydělávat na ten nový domov, ale nebyl to žádný velký průšvih, takže 28. dubna 2014 složil zálohu 500 tisíc dolarů, což je dost. A těšil se, až se všichni teda přestěhují do toho většího domu. A tak se zdálo, že teda ta pohádka jako pokračuje, ale do toho domu se nastěhovali jen tak jako na chvilku, protože 5. května byl ve Virginia Beach nalezen kufr, který obsahoval lidské nohy. Policie zahájila vyšetřování vraždy zatím neznámého muže, protože to byly mužské nohy. 11. května, takže jenom o 6 dní dál, vydala zátoka druhý kufr. V tom policie ke svý hrůze teda našla hlavu a trup a v něm byly dvě střelné rány. 16. května, tak adventní kalendář, se pak našel kufr číslo 3, který obsahoval paže. Tož to bylo v kompletu, mohli si složit tělo. Policie ale potřebovala zjistit, čí tělo teda našla, takže udělali nějaký takový ten identiky, tu skicu toho obličeje, zveřejnili to v médiích. S tím, že teda hledá někoho, kdo by ho mohl poznat. A na tu policejní linku zavolal kamarád, byla McQuire, s tím, že ho poznal, že to je Bill. Policie teda znala oběť a začala zjišťovat, co se mohlo stát. A začala logicky manželkou, protože, Ježišmarja, nebylo by to poprvé ani naposled, my to známe nejlíp, ano. Ukázalo se teda, že policie chytila správný směr. Protože vyšetřování zjistilo, že 26. dubna 2004 si koupila Melanie v obchodě v Eastonu v Pensylvánii zbraň ráže 38. Zbraně navíc měla dost ojedinělej typ nábojů, takzvaný wet cutter. A jak ukázaly kamery, Melanie taky 30. dubna odvezla Bellův Nissan Maxima před motel Flamingo v Atlantic City v New Jersey. Oni je vyslýchali a konfrontovali s tím, že jako halo, tak ty jako odvezeš jako káru a co se jako děje a to, že si koupila zbraň v té Americe asi nebude až tak jako alarmující, to víme, tam prostě tu zbraň má prostě každý, kdo dejchá, podle mě. Ale jakože odvezeš frajerovi káru, jako proč, že jo? A ona tvrdila, že to mělo být jako for, jakože ha, sranda. Jakože odvezu prostě frajerovi auto a ty až budeš hledat, tak já ti řeknu prostě apríl. Přihořívá. Jenomže v té době, kdy ona odvážela to auto, tak ta policie zjistila, že ona podala žádost o svěření dětí do svojí péče, protože jim měl byl údajně být, že prý měl sfackovat, pohádali se a ona chtěla ty děti do svojí péče. Což jako ve chvíli, kdy máte doma teda frajera, kterýho se jako bojíte, že vás jako mydlí a chcete ho připravit o děti, tak přece nepojete zpátky, nevezmete klíče od toho auta a neodvezete mu ho. No. Jako nebojete sypat sůl do rány nebo drážit kobru bosou nohou, to mi je přijde jako dobrý. A tomuhle případu se pak začala věnovat pořad Snapped na kanále ABC a ta novinářka tam jako popisuje, že když ta Melanie to nahlašovala, ten incident, tak prý se zamkla v koupelně, potom se jí ten byl měl jako svackovat, že se jako pohádali kvůli tomu domu nebo co. A že ona jenom slyšela, že on se jako balí věci a jde pryč. Takže ona ho jako nenahlásila, jako že ho postrádá, protože si myslela, že on prostě ji opustil, že odešel a nazdar. Ale je jako divný, že by se jako manžel pak jako zbalil a vy mu jako odvezete auto. A čím, no, jako ne, a čím jako odjel, když se zbalil? Rozumíte, jo? Takže nebyla Melanie úplně jako lumen. A zvláštní taky bylo podle novinářů to, že se třeba nesnažila jako zjistit, kde ten chlap je. Jako já chápu, že se jako pohádáte s chlapem, on vás jako opustí, ale tak buď to zjišťujete, kde je, máte s ním dvě děti, máte s ním společnou domácnost, něco vás jako spojuje, tak asi neřeknete si jako no, tak odjel prostě, nevím, někam a nebudu ho jako hledat. Ona teda tvrdila, že si myslela, že jel do kasína, že byl jako gambler, takže předpokládala, že je v Atlantic City a evidentně to chtěla jako podpořit tím, že tam převeze tu káru. Po důkladným prohledání toho auta, toho Billova auta, se ukázalo, že v přihrádce je lahvička chloralhydrátu, což je velmi silný sedativum na předpis, a zjistili, že to vydala nějaká lékárna, teda na nějaký recept, a takže ten recept vydala lékař z kliniky, kde pracovala Melanie. To je mi náhodička. Takže policie navštívila Melýho doktorka, konfrontovala ho se situací, on to teda popřel s tím, že museli ho podpis někdo sfalšovat, což jako když už tam pracujete, tak asi není úplně jako tak těžká věc, všichni jsme falšovali podpisy rodičů na své omluvňáky. No a policii si to nezdálo, takže začala jako prověřovat jejich telefonní záznamy tý Melanie a toho doktorka. No a jihle ukázalo se, že oni si nějak často jako volali. Což by se dalo svíst na to, že jsou jako pracanti, no ale oni si volali třeba v noci, že jo.
a to už nám trošku jako smrdí, jo? Takže se ukázalo, že milej doktor Bradley Miller měl s Melanie 3 roky poměr. Bum ho. No ne, ne. No a to jim do karet asi úplně nehrálo, když potom najednou přišel Bill a řekl, tak máme našetřeno na barák, pojďme. To se těžko vysvětluje Melanci, že? Ale vyšetřovatelé ho jako podezřelýho vyloučili, že teda jako byl její milenec, ale neměl s tím nic jako společného, ale samozřejmě máme motiv. No to teda. Takže navíc Melanie ani ne 3 týdny potom, co měl byl údajně odejít z domova, dávám do úvozovek, tak zbalila jeho věci, nabídla dům k prodeji a Billovy věci vyhodila do kontejneru. Takže než policie ten dům mohla pořádně prohledat, tak byl prázdnej. Prej přijeli, bylo vymalováno. Ne. No jasný. Prostě vyklizeno tam jenom ty základní věci a nazdárek. To stihla hodně rychle. A Melanie se rozhodla prostě, že prodá bejvák. A ona teda tvrdila, že si myslí, že se muselo stát něco v tom Atlantic City, že prostě měl problémy s hazardem. No jo. Jenomže v těch kufrech bylo to tělo pitých na odpadky. A Melanie nebyla natolik inteligentní, aby změnila značku a typ pytlů na odpadky, který používala doma. A oni teda si přizvali dokonce i výrobce těch pytlů na odpadky a on jim jako potvrdil, ano, jsou to naše pytle na odpadky a jsou totožný s těma, který má Melanie doma. Navíc ty kufry, ve kterých se našlo to tělo, tak byly ze sady a zbytek té sady měla Melanie ve sklepě. To trošku nedomyslela. Melanie, to jsou body za IQ tohle. A u těla byl taky nalezený ručník, který byl shodný s dalšíma, který měla Melanie doma a používali se i na jejich klinice, takže nejenom, že měla doma, ale ještě kradla ty ručníky na té klinice. Meldo! V práci se nekrade, Melanie! No, takže kdo ten krade a pak vraždí manžela. V roce 2005, 2. července, byla Melanie zatčena za vraždu svého manžela. Zajímavý je, že byla hned několikrát propuštěna na kauci, že bude jako vyšetřovaná na svobodě, ale pozor, ta první kauce, teď se posaďte, pokud sedíte, zůstaňte sedět, činila ta první kauce $750,000. Jakože, halo, takže frajerka neměla prostě prachy na to, aby si koupili barák a máš jako na kauci $750,000. Nedali to doktor. A pozor, pak byla druhá kauce, protože oni postupně jako přibývali ty obvinění, jakože nakládání s tím tělem po smrti, jo, jo. Maření spravedlnosti a takovýhle věci, takže to jako přibývalo. No a druhá kauce byla přes $2 miliony. I tu Melanie zaplatila. Nevím, jestli někdo z rodiny prodal ledvinu. Kdo to? Každopádně, jestli se dá prodat ledvina za $2 miliony. Zajímám se o to. A ta třetí kauce, pak byla ještě třetí a to už byla jenom $10,000. Ale a to nezaplatila, to už nezbylo. Všechny tři, ta buchta prostě zaplatila. Tak já nevím, tak prostě asi si dělala na prachách a před milým Billem třeba si to jako spořila, víš, a pak předstírala před tím frérem, no já nemám peníze, nemohli bychom zaplatit kabelku, pomlčení. No a schováváte si pro sebe, že jo? Sedíš tady na 3 miliony dolarů. Ty piše zlato koupe. No. Vidíte, tak ta sanitka, to je tady právě z otevřeného okénka. Tak, já jsem se tam rozvášnila. Kauce číslo 3. Jo, a soud začal 5. března 2007, tedy skoro 3 roky potom, co odstartoval celý tenhle ten příběh. Obhájci se snažili byla popsat jako gamblera, který byl propojený s mafií a snažili se přesvědčit ty žalobce, že jako ho zabla mafie, že někomu dlužil prachy a tak dál. No, ale tak jako pojďme si říct, že důkazy proti Melanie byly docela velký. Policie taky předložila u toho soudu jako důkaz proti Melanie výsledky vyhledávání jako historie v počítači. Bože, co tam měla? Takže prosím vás, Melča si hledala smrtelný jedy, zákony o držení zbraní a taky o vraždách. Jako takhle, ten poslední bod není určující, to si hledáme my všichni. Jako, když by měla policie určovat podle vyhledávání našich telefonů, tak jsme za katerem všichni. To jo, no. A můžeme si tam vyprávět tyhle ty příběhy v kroužku potom, jo. Takže není to směrodatný, ale zase v té kombinaci s těma jedama a s mrtvým manželem už to trošku už jako alarmující bude. Žalobce teda přišel s tím, že podle všeho Melanie svého manžela omámila, dala mu ty drogy, to sedativum, aby ho uspala a pak ho zastřelila.
Do New York Times taky přišel s informací, že Melanie měla projet přes oblast s mýtným na cestě do Delaware, kde se měla zbavit právě těch kufrů s tím tělem 3. května. Ona tvrdila, že jela do Delaware nakupovat nábytek, protože tam neplatí nějakou daň z něčeho a že mají jako lepší ceny. 19. července 2007 ve věku 34 let, takže byla velice mladá. Byla Melanie McGuire odsouzena k doživotnímu vězení. V roce 2020 dala rozhovor televizi ABC a v něm řekla, že trvá na svý nevině. Takže i po 13 letech prostě furt bude tvrdit, že to neudělala. A tenhle ten příběh je natolik líbivý, že o něm byla natočena několik jako takových těch jako televizních filmů. Takže kvalita nevalná, ale jako můžete si je pustit. Třeba Dateline na NBC nebo True TV o tom udělala nějaký díl Investigation Discovery, Forensic Files, prostě je toho spoustu. A John Glad o tom napsal knížku To Have and To Kill. Ale nevím, ta si myslím, že nevyšla v češtině, takže angličtináři si můžou počíst, ale ve finále to gro už máte. No a zajímavostí je, to jsem našla jako takovou novinečku, že s Melanie McGuire sdílí celu herečka známá ze seriálu Merlo's Place. Takhle, to jméno vám nic neřekne, googlete, Amy Locane nehrála úplně jakoby hlavní roli, ale jako možná si ji zapamatujete. A to teda neuniklo médiím. Herečka je prosím vás ve vězení za zabití Helen Siemenové, což byla 60-letá paní. A ona ji zabila v roce 2010 při autonehodě, když ji srazila. A ta Amy u toho byla pod vlivem alkoholu. Což je trošku problém, když jste za volantem a způsobíte smrtelnou nehodu, myslím si. A ona má teda 2 děti, ta herečka, a právě se jako bojí, že od té doby, co došlo k té nehodě, že je střízlivá, což by řekla klasik, pozdě bych a hodit, ale dobře. A ona teda se přiznala, že se obává, že když si odsedí ten trest plný výši, že ty děti už budou jako dospělí, že nejstaršímu bude 18 a nejmladšímu 16, že už si nebudou pamatovat. Jo, holka, ale nemáš, že si to ožrala, no, to je těžký. No jo, no. To je těžký. Opilý řidič veselý vrah. Ano, co chudáci příbuzní Helen Siemenové, že jo? Ty brdě. Co vezmou. No, takže... Takže tam teď sedí holky spolu. Jo. Teda, ale Melda karty. Teda, to je popleta hele, roku. Hele, a to jste kluci rádi, jak máte fajn holky doma, co? To jste rádi. Já asi to, schovám auto ze srandy. No, jen tak, okay, ale for. Já bych ho odvezla někam jako přes půl republiky. Že, to bude vtipný, to bude jako sranda. Jako na apríla, hele, to uděláte a obzvlášť pokud váš muž je třeba hodně jako fixovaný na to auto, což někteří chlapi, tak většina chlapů asi bývá, ale já mám pocit, že mi ženský to berou jako takovou spotřební věc, jakože mám víc uklizeno doma než v autě, tak to prostě jako je, ale že jako někteří chlapci, já jsem třeba kdysi randila s chlapcem, co byl členem jako klubu, autoklubu. Je. Značku říkat nebudu, není to jako podstatný, ale ten měl jako velkou vášeň pro to auto, takže si umím představit, že kdybych mu ze srandy odvezla jeho vymazlený auto, tak skončím jako oběť v našem podcastu. Takže holky zase jako for dobrý, ale zvažte, jak moc je to nebezpečný, jo? Ježiško, a když tak dovolíte vědět, já bych mu udělala takovou challenge, pojďme schovat klukům auta. Pojďme schovat klukům auta a snad to přežijeme. Ježiš, tak děkujeme moc. No a teď teda střídačka. No, ale jako já jsem ráda, že to bylo v takovém veselém duchu, i když to nebylo nic veselého. A máš masakér. Mám, hrozný masakr. Máš masakér. Ale nebojte, na konci všechno dobře skončí, půjdeme za světlom. Přesně. Půjdeme za světlom. Tak, jsme zase zpátky v naší vánoční náladě. A jsem se dokázat, tady tyto světla jsou ano, taky. Ano, všude jsou světla, a za náma ještě stromeček, ale... A my jsme si říkali, že se nám to tak líbí a my prostě milujeme Vánoce a vánoční světýlka, že to možná pojedeme až do ledna. Asi jo. Nám se to líbí. Takže jestli se vám to nelíbí, takže tak... se vám to nelíbí, tak se nás pustíte na Spotify. I to má řešení. Nebojte se, i to má řešení. Ale chci vám dát tip. Není to prosím vás jako v objevení Ameriky, jo. Někteří z vás to asi viděli, ale já jsem strašně příjemně překvapená českou produkcí. Dokoukala jsem Případ Roubal. Já včera. A dokoukala se ho taky úplně dokonce. Celýho. A já teda musím říct, že za mě herecký výkony, jakože strop. A hlavně, co se týče hereckých výkonů, tak se mně líbí, že tam jsou neohubený ksichty, jak nový se říká. Tváře a hrozně tleskám, jestli to posloucháte a můžete to někdo vyřídit. Dagmar Veškrnová, top. Jakože ona to tak odlehčila a takovej šmrnc tomu dala. A já se teda musím přiznat, že já jsem byla vyřízená
jednička s hvězdičkou za auta. Dostala jsem školení o tom, že auto, kterým jezdila ta koncipientka, by v dnešní době stálo třeba 250 000 korun. Jakože je Golf GTI, prostě ten původní čtyřkovej, tuším, teď doufám, že neplácám hlouposti. A dokonce, a za to teda tleskám na milionkrát, je tam scéna, kdy nesou do opravny, video opravny, to video, aha, na Letný, aha, v Praze. A to je prostor, který tam opravdu byl. Fakt? Ano. Že to dodrželi? Ano. Takže ta prádelna a vedle něj prostě, vedle ní to, ta video opravna existovala a byla tam. To je a oni smazec. To fakt takhle dodrželi. Takže já jsem si říkala jako wow, česká produkce, leskám. Já jsem teda byla hotová z hereckého výkonu té Zrzundy. No, ta byla skvělá. Na začátku pro mě teda byla taková jako nečitelná, moc jsem jako nevěděla, co to, ale jak říkáš, bylo hrozně dobře, že tam vzali i nový tváře, proložili to těma známejma, ale nebyla to taková ta klasika. Jo, že si pustí jako český film a vyží, kdo tam bude. Ano. Víš, tohle to bylo skvělý, mladí, noví, čerství lidi, skvělý. Takže a hrozně se mě líbí, mě totiž mrzelo, že to bylo jenom na 3 díly, že to byla jenom taková trilogie, ale pak mi zase došlo, že na film by to bylo moc krátký a na seriál podle mě už by to bylo hrozně rozblemcaný, že takhle to udělali úplně perfektně, takže děkujeme za to, že jste tohle vytvořili, je to skvělý. Nechválíme moc často, ale teď teda opravdu smekáme. Jakože... No a Hynek Čermák byl geniální. No tak ježišmarja. To z něho šel úplně strach. Ježišmarja. Já ho milovala už jako gangstraka, ano, že jo. A pak když hrál, no jak je ten dvousériovej seriál z toho severu. A mě to teď úplně vypadlo. Já jsem s ním viděla ještě... Já jsem s ním ještě hrála. Dobře. Já si tady, jak se... To jsem se poměla říct. Afirmuju tady. Afirmuješ. Ne, já jsem s ním ještě viděla Národní třídu, že ho tam hrál. Toho. No, ale on hraje vyšetřovatele, tak to se zblázním. Já to slovo vidím před sebou. Je to ze severu Čech a on tam hraje vyšetřovatele. Je to velmi ponurej seriál. Rappel. Mhm. No. Ten, tam je teda taky geniální. To je taky ten přesně, taky ten zádumčivej, depko jední spíš vyšetřovatel, ale ten Rapley je jako hodně temnej. Jo. Ten, já jsem se bála, že bude takhle temnej právě i ten, je ten Roubal a dobrý. Jako i ty detaily typu televizní noviny se Zbyňkem Merunkou a všecko Evou Jurinovou. Všecko tam bylo jako... Ty prostory toho metra, no prostě puste si to. No to jsem říkala, jak jako super, že u nás v Česku jako nemají úplně jako problém s tím vyhledávat ty lokace, protože tady všechno vypadá jako když jsem viděla ten vagón, říkám si, no, možná nemuseli pátrat úplně dlouho, ale jako jo, bylo to perfektní. Skvělý. A neodflákli teda vůbec nic. To s tebou souhlasím. Vůbec nic. Takže jsme se shodli. Tady. Takže se fakt na to podívejte. Ano. A teď teda jdeme, máme se připravit, bude to psycho, jo? Bude to psycho. A protože je předvánoční čas, tak jsem to dala tematicky do Vánoc. No. To se protože hodí, i o Vánocích se hold dějou špatný věci. Perfektně. A mám cabin killers. Což v překladu cabin, že jako chata, tak chatový vrazy. Dobrý. Prosím vás, hlavní roli tady v tomhle tom příběhu bude hrát rodina. Manželé Kate Teeda a Rolf Teeda měli 2 dcery. Jedné bylo 16 let, druhé bylo 20. Ty sestry se jmenují Trish a Linej. Ta Trish byla mladší, Linej byla starší a ty si říkala, dneska už si použila pojem typická krásná americká rodina, tohle byly oni. Obě dvě sestry spolu měly hrozně blízký vztah a i když teda ta jedna byla starší a druhá mladší, tak mezi sebou měli obrovský pouto a byly doslova jak dvojčata, že bez sebe nedali ani ránu. A tady ta rodina měla v Utahu, v horách, v oblasti Oklítot, nádhernou horskou chatu uprostřed ničeho. Fakt, já jsem tu chatu viděla, prosklená celá stěna, fakt nádherná chata, kde se zabalíte do medvědích kůží a zapálíte krp. Ano, já se úplně nás tam vidím s tím svařákem v té ruce, s tím výhledem, no, se stěžený vrcholky. Tak tohle byla jejich chata. Bylo to fakt uprostřed ničeho. A ta rodina tam jezdila pravidelně, protože to tam milovali a byl to takový druhý domov. Ale fakt v okolika několika kilometrů nic nebylo. Žádní sousedi, žádný obchody, ani silnice. A byly okolo jenom koně, lesy, zvířata, takže nádhera. A byla to fakt jako samota a když samozřejmě to bylo v horách, tak tam byl v horách sníh v zimě, takže se tam nemohli dostat autem. Takže dokonce oni jeli autem jako co se dalo a pak celkem velkou štraku museli jet na sněžných skútrech, který tam měli.
Takže takhle se pak v zimě dostávali na tu chatu. Auto nechali stát u silnice a jeli. No a celá rodinka se teda domluvila, že na chatě stráví vánoční svátky. No ale to je strašně romantický. Bylo. No. Bylo to v roce 1990 a před Vánoci všichni, včetně babičky Bet, takže tam jich bylo 5, přijeli na chatu a 3 dny před Vánoci jeli odpoledne na nákup do nejbližšího města. No odpoledne, spíš tam byli jako nad ránem a bylo to celkem nadlouho ten nákup, nebylo to, že byli za 3 hodiny zpátky. Aby měli jako všechno potřebné na ty Vánoce a nemuseli už pak nikam jezdit. Jeli po 2 skupinkách. Taťka s 1 dcerou a pak jela babča, mamča a dcera. Mě hrozně chtěla vědět babčou, třeba moji, na sněžným skútru. Takže jeli tady po takových 2 skupinkách, ve městě všechno nakoupili a když se vraceli zpátky domů, tak ta skupinka, kde byla babča, mamča, dcera, tak byly o něco rychlejší, protože ten taťka s tou 2. holčinou ještě něco kupovali a byli u té chaty jako první. No a ta dcera byla strašně vymrzlá po té cestě, tak řekla, že si skočí jenom dovnitř narychlo ohřát a než přijede taťka za ségrou, tak bude zase zpátky dole a pomůže všechny ty věci nanosit nahoru a prostě jim pomůže. Když šla po těch schodech, tak si všimla nějaké postavy, co přeběhla v pokoji. Byla prosím vás v klidu, protože v ten den měl přijet její strýc a sestřenice, takže si myslela, že si s ní dělají srandu, evidentně to dělali často. Bohužel to tak ale úplně nebylo, strejda to nebyl. Když byla v kuchyni, tak se tam najednou zjevil muž v šedém svetru. No tak to ne. Jo, ten pán měl zbraň v ruce a namířili na ní. Pak se vynořil z místnosti druhý chlap. A teď jako co budeš dělat? Teď co? Jste úplně nightmare. Jako, jako že, a teď co? A chápeš, a jsi u sebe ve své oáze klidu a míru na své chatě. Ta chudinka byla v šoku a myslela si teda, že to jsou jenom nějací zlodějci a myslela si, že jako vyrušila, když tam čorovali, tak jim řekla, ať si vezmou cokoliv chtějí, že všechno ať si vezmou, že nechce dělat žádný problémy. O to jim teda ale bohužel nešlo a když se rozhlídla v té kuchyni, tak si všimla, že si tam dělali jídlo, že rozbalili jejich vánoční dárky, které měli pod stromečkem, dali si pití, otevřeli si plechovky, takže to fakt působilo, oni tam museli být několik hodin. Že to nebylo, že to šli vykrást a utekli pryč. Oni čekali doslova na tu rodinu, jak se vrátí. A nemohli třeba, jako, že by netušili, že tam že se někdo vrátí. Víš, jako mě to připomíná jak pohádku o 3 medvědech, nebo jak se jmenuje, taky to, že ona jim tam vlezla a nevěděla, kdy přijdou a prostě potřebovala se najít a tak. Ne, ono se to pak jako ukázalo, že oni jako chtěli. No. Ne. A rozbalili teda ty dárky a čekali, se vrátí. Bohužel do té kuchyně přišla babička. Ta holčička tam stála, nebo ta holka tam stála a na tu babičku okamžitě namířili pistolí a zastřelili do hlavy. V ten moment, asi protože slyšeli výstřel, tak přiběhla nahoru i mamka. Prosím vás, ta holka pořád stojí v kuchyni a vidí, co se před ní děje. Babička mrtvá na zemi, přibíhá maminka a bohužel i ji ti zloději zastřelili, byla na místě mrtvá. A holka pořád stojí. Jo, ta holka pořád stojí a vidí to. Asi z nás se nikdo nedokáže a asi ani nechce představit, co ta holka prožívala a té holce došlo, že přijede ten táta s tou ségrou. Mm-hmm. A nevěděla, co dělat. Máš tam 2 ozbrojený chlapy ve své chatě a teď co bude dělat? Oni moc dobře věděli, ti dva hajzlíci, že ještě 2 členové chybí. Takže to udělali tak, že dali si na hlavu lyžařský kukle a dali to i té holčině, aby jako nemohla jako otevírat pusu a nějak třeba toho otce varovat nebo něco, jenže zapomněli, že můžeš komunikovat i jako očním kontaktem samozřejmě a i ty oči lezly. Už přijížděl sněžný skútr, oni šli dolů do garáže, otevřeli garáž, oni zastavili ten taťka s tou dcerou a teď ta holčina stála a v zádech měla pistol od toho útočníka a hrozně jako plakala, že jí tekly ty slzy, ten taťka si toho všiml, samozřejmě věděl, že se něco děje a nikdo nemusel nic říkat a automaticky sundal hodinky, zahodil peněženku, vemte si všechno, vemte si skútry, my vám dáme prachy, máme ještě prachy na účtě, vemte si všecko, hlavně odejděte a hlavně na té dceři prý poznal, že se něco stalo jí mámě a babičce, protože byla fakt strašně otřesená. Otec teda začal všechno vytahovat, bohužel i na otce teda vytáhli zbraň a 2x ho střelili. Šílený na tom je to, že ten útočník držel tu zbraň a bylo to třeba jak ruská ruleta, že on vystřelil a jenom to cvaklo. Pak vystřelil znovu a ono to zase cvaklo.
A až pak na potřetí a na počtvrté se teda trefil otec pana k zemi. Zase ta holka tam stála naproti táty, druhá stála vedle u toho skútru. Tady potom vzali ti teď už teda jako únosci, vzali obě ty sestry a aby nějak po sobě smazali důkazy, protože tam jedli, pili, užívali si, tak se rozhodli, že tu chatu podpálí. Bylo tam spoustu kanistrů, protože potřebovali do těch sněžných skútrů, tak založili požár. Jo, chata začala hořet. Vzali dva sněžní skútry a ujížděli teda s těma holkama pryč. Obě ty sestry teda řídily, každá jeden ten skútr, a ti dva chlapi seděli za nima. A já jsem tady tenhle ten příběh hlavně poskládala na přímo výpovědích těch holek, co to zažili, a bylo to strašně silný. To je nějaký starý dokument americký, nevím, jestli se to dá říkat jako dokument, spíš takový pořad, kde prostě si to pustíte a bum, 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 bum. A jenom vypráví ty lidi, co to jako zažili. A ona tam už pak teda jako dospěla, říkala, že když jeli na těch skútrech, tak ona měla hrozný jako nutkání nějakým způsobem ho třeba zhodit z toho skútru. Nebo narazit do stromu, radši se zabít, cokoliv. Ale neudělala to, protože nechtěla ohrozit tu svoji ségru. A stejně přemýšlela i ta její ségra, takže holky poslušně jeli. Po cestě teda přemýšleli, nenašli žádný východisko, jak by se zachránili, a teď prosím vás, jo, byli uprostřed hor, uprostřed ničeho, a oni se dostali ke vstupní bráně, která byla od chaty teda jako hodně daleko, a tam si všimli, že tam stojí nějaký pán. A ten pán byl jejich strýc. Pane pomoz. Strýc Randy Zorn, což byl bratr jejich otce. A ten strýc si všiml, že jedou na těch sněžných skútrech, holky poznal, a teď si říká, ty brodě, ale s nimi jedou nějací chlapy. A tak si řekl, ježiš, dvojí mají kluky. Je, paráda, taky poznám. Oni s sebou vzali i partnery. A to je prostě hrozný. To je hrozně bizarní. A on šel směrem k ním, jak jeli na těch jako skútrech, roztáhl ty ruce, mával na ně, že chtěl přivítat. A teď prosím vás, ty sestry hrozně chytrý byly. Oni kolem něho jenom projeli, ani se na něho nepodívali, úplně ho ignorovali. A dělali, že ho neznají. Aby ho neohrozili. Tak. Ale žádná z nich, oni se nemluvili, dělali to stejný. Teď ti únosci zastav, co to bylo za člověka, to je někdo z vaší rodiny, a ona říká, ta jedna, ne, to je nějaký asi borec, to se tady ztratil, nějaký turista, nevím, nějaký magor. Mm-hmm. Oni tomu věřili, jeli dál a dostali se až na místo, kde ta rodina měla zaparkovaný svoje auto rodiny. Nasedli do toho auta a pak jeli zase teda pryč a po cestě potkali zase strejdu. A teď ten strejda. Ne, tak strejda je ale nezmar. Strejdu, nevtírej se. A strejda zase, halo, holky, takže strejda holky. Strejda vtěrka. Oni ho ignorovali. Zase. Hele, jako to on nemohl třeba trhlovíča, se za mě holky stydějí. No strejda právě byl celkem v šoku, protože spolu prý měli jako hrozně hezký vztah a bylo takový to pusinkování a je, strejda přijel a najednou jako holky pro na skutrech, tak mohli se, tak si řekl, tak třeba mě neviděli, ale byl jsem metr od nich, ale ani v tom autě. Takže si jako uvědomil, že se možná něco děje. Že se možná něco děje, že může být nějaký průser, ale nevěděl jako, co se přesně. Ale chápete tu situaci, jak tam jedou ty holky a zase nějaký blázen, no to je tady místní blázen, no tady na ty lidi mává, jako chápiš, jako v té situaci, jakože tady na nás někdo mává, prostě nějaký místní. A to se jednou stalo mámě, že byla na benzince a stál tam pán s pomerančama a v každé ruce držel síťky pomerančů a ona nastupovala do toho auta a ten pán s těma pomerančama na toho mámu, ahoj, ahoj, a moje matka, co se to děje, a on je. A on furt, ahoj, a s těma pomerančema. A pak odjížděla a on furt ty pomeranče, ahoj. On prostě lubí pomeranče. Ale pozor, my si měli, já bych řekla chalupole, to je moc jako nadnesené slovo, ale na Vysočině, a to tebe bude zajímat, v Jeříkovicích. V obci Jeříkovice jsme měli, no to je prostě taky rozpadlej domek po prababičce, už ho ani nemáme, táta ho prodal, ale v Jeříkovicích byl právě takovýhle místní zdravič. A my, když jsme tam přijeli, mu se tam nedalo ani jako přespat v té chajdě, ale třeba pít z bušty nebo něco, jak sedíš na té zahradě a on chodí a nezdár, čau. A já říkám, tati, kdo to je? Protože on zdravil mýho tátu, ne? A on tam jezdil táta zalejvat zahradu a tak, a já jsem jezdila jednou za uhrák, mě to moc jako pak už nebavilo, že jo? A táta říká, no to je tady místní. Já říkám, asi si jako znáš. A on, ne, on tady všechny zdraví. A on by se chodí po té návsi a takhle zdravil právě všechny. Tak no. To si mysleli urosci asi, že je strejda tady. Zdravič, takže to se prosím vás děje. Děje se to. Holky teda jeli v tom autě s těmi únosci. Ti jim ještě během té cesty ukázali, že mají nůž. Se slovy, jako, že s ním umí velice dobře zacházet, takže nic neskouší. Do toho měli ty zbraně, takže
Nedokážu si představit, co ty holky prožívaly. Teď se vrátíme zpátky ke Strejdovi. Holky ujíždí z únosci pryč. Strejda v šoku, co se tady děje. A najednou vidí nějakou postavu, co jede směrem od té chaty na skútru. Jenom ve svetru, bez helmy a celý od krve. A byla strašná zima. Když ta osoba přijela až k němu, tak zjistil, že to je jeho bratr. No to přežil. Taťka. Taťka to přežil. Taťka jel normálně na tom skútru, přijel k tomu svému bratrovi, byl celý promrzlej, protože otřesený, v šoku, ztratil spoustu krve. A on mu teda začal vykládat, hele, zastřelili moji ženu, babi je mrtvá, dcery mi unesli. Teď tomu Strejdovi to všechno jako seplo, proč, co, jak. Tak okamžitě teda běžel k autu, toho svého bratra jako podpíral, nasadil ho do svého auta, dal ho na zadní sedadla a že pojedou za tím autem. A okamžitě teda pelášili a on se snažil, ten bratr, skontaktovat policii. On už měl mobilní telefon, ale v té době nebylo asi úplně nejlepší pokrytí jako telefonního signálu, ještě když jsi někde v horách Utahu, takže než ho chytl ten signál, tak to chviličku trvalo. Nakonec ho chytl ten signál, dovolal se na 911 a začal říkat, co se děje, kde jsou, všechno to vysvětloval, ten mobil se vypl, protože se mu vybil. Ty zimně asi. Nakonec teda ale byl dobrý Strejda, protože na to šlápl a dojel na nejbližší benzinku, tam už byla telefonní budka a odtam zavolal znovu 911, kteří už ale byli alarmovaní, protože už jim něco byl schopen říct. Všecko to zopakoval a hlavně řekl, ať přiletí vrtulník pro jeho bratra, protože tam jinak umře. Vrtulník opravdu přijel. Taťku nabral a pak bojoval teda o život v nemocnici. Jak to s ním skončilo, to vám povím jako později. Co se týče těch holek a těch únosců, tak prosím vás. Oni, ti policajti, se podle mě zachovali naprosto skvěle. A nedokážu pochopit, že tak v rychlosti byli hned tak aktivní a byli na místech, kde měli být. Okamžitě všechny ty policejní jednotky v okolí, tak měli přesný popis auta. No a jedna z hlídek projížděla kolem auta, který přesně odpovídalo popisu. A tak to otočili a začali to auto pronásledovat. A ti únosci na to šlápli, takže policie, aha, takže honička, takže je máme. No a ti únosci spanikařili a věděli, že té policie prostě jako neujedou. A v ten moment navíc už kolem nich bylo spousta policistů a byli obklíčeni. A oni strhli volant a sjeli z nějakého srázu, aby jim ujeli. Jenže tam už byli opět další policisti. A takže zastavili. Nezbývalo jim nic jiného, než aby se vzdali. Ty holky zase se chovaly strašně duchapřítomně, že oni se drželi za ruce, protože ta jedna seděla na sedle spolujezdce, druhá vzadu, oni se drželi za ruce a ta starší říká té mladší, ať si jako lehne, kdyby ta policie začala střílet na ně, tak ať jsou krytý, jako hrozně chytrý holky. Ti únosci se teda okamžitě vzdali, nebyly tam žádný peripetie kolem toho, a jakmile vyšli s rukama nad hlavou, tak jedna z těch sester začala strašně křičet na ty policajty, ať ho zastřelí. Ať chcípnou, ať ho zastřelí, že zabil celou její rodinu. Ať to prostě udělají, že chytlá chudina úplnej hysterák. Každopádně teda byli zatčeni a ta policie jela na místo činu, na tu chatu. A naštěstí teda ten požár nebyl tak rozsáhlej a odneslo to jenom nejvyšší patro, takže tam byla spousta věcí zachovaná. A v domě teda zůstala spousta důkazů. A když ti policisti nebo ti kriminalisti dorazili na to místo, tak v garáži našli kaluš krve, na schodech pak byl otisk ruky od krve, bylo to fakt jak z hororového filmu. A pak v patře teda našli dvě těla, šlo o tu maminku a o tu babičku, ale co v domě našli, byla taky videokamera. A teď přijde ten creepy time. No. Já jsem si to včera večer pouštěla. A pouštěla jsem si to sama v místnosti. A měla jsem z toho strašně husí kůži. Šlo prostě o to, že ta rodina tam měla videokameru a natáčeli si i ty předchozí dny na té chatě. Aha. Takže tam jsou fakt záběry, jak jsou v tom obýváku vyzdobeným. Ty tam ty dárky a oni se chichotají a pečou cukroví a je tam celá ta rodina pospolu. No a potom je takový to zrnění a pak je tam záběr na ty vrahy. Takže to nahrávalo, nebo si to zapli ty vrahové? Oni si to zapli na sebe, že oni jako přehráli nějak tu pásku, co tam měli natočený ti rodiče. A je tam prostě záběr na jednoho z těch vrahů, jak rozbaluje vánoční dárky. Co to je za lidi? A dělá si z toho jako srandu, ale co jsem to letos dostal? A kam to všecko dám? No to je mi dárku.
a je to vlastně na tom není jako nic děsivého, jako že by tam bylo něco hnusného, nebo jo. Ale máte z toho prostě husí kůži, že ten člověk sedí v chatě té rodiny, rozbaluje jich vánoční dárky, natáčí si to na videokameru a čekají na tu rodinu, až ji můžou vyvraždit. To je prostě strašný. To teda našli na té kuchyňské lince v té kameře. Jeden z těch útočníků, tak byl teda Taylor Vaughn, ten pocházel, prosím vás, z dobré, slušné rodiny. Taylor neměl žádný problémy, ale v určitém věku nastal nějaký zlom a začal mít problémy se zákonem. A vždycky to byly nějaké jako loupačky, krádeže a podobně. A jeho kamarád, takže komplic druhej, Edward Daly, tak ten měl teda záznamy ze žhářství. Jako to byl hodně velký pyrománek. Ten den to bylo tak, že na tu jejich chatu té rodiny se dostali oba dva stopem. Nebo dostali se stopem na místo, kam to ještě zajelo, pak si to došli pěšky. A ten jeden z nich měl dole ve městě rodinu. Že tam ta rodina měla taky nějakou chatu v nějaké chatové oblasti. A oni byli celkem jako známí v tom městě, protože celkem často rabovali a ty chaty jako kradli, vykrádali je. To je fajnový. A bohužel se teda po cestě dostali až tady k této rodině, kde se ale rozhodli, že i vyvraždí. Nakonec teda byli obviněni z vraždy, únosu a žhářství a ty dcery se strašně přály, aby dostali oba trest smrti. Během vyšetřování a výslechů tak se nakonec po zhruba 5 měsících Taylor přiznal k dvojnásobné vraždě, neprojevil ani špetku lítosti a nakonec byl teda za každou vraždu odsouzen k trestu smrti. A o pár týdnů teda později začal soud s Edwardem. U soudu vypovídala přímo jedna ze sester. I to můžete najít na YouTube přímo od toho soudu. A hrozně mě bylo líto toho soudu, protože z nějakého nepochopitelného důvodu, jako bylo to fakt zbytečně, bylo to zbytečný. Oni u toho soudu dali přesně tu zbraň, která byla použitá v té chatě. Oni jí dali do ruky zbraň, kterou zabili její maminku a babičku. A ona u toho soudu přímo tou reálnou zbraní musela ukazovat, jakým směrem on mířil. A ona sama říká, že to pro ní byl strašně jako traumatizující zážitek, držet jako v ruce vražednou zbraň své matky a babičky a ještě jako mířit. Že nikdo to jako nechápal, z jakého důvodu tohle to bylo a přímo tady ty záběry, jak právě drží tu pistol, tak to můžete najít na internetu. Každopádně ta obhajoba po těch obou sestrách, oni vypovídali obě, tak ona po nich hodně šla, ale oni byli strašně stateční a nějak se prostě sepli. A naprosto mluvili racionálně, bez emocí, všechno popsali, dávalo to smysl, obě ty výpovědi dávaly smysl, časově prostě všechno sedělo, takže to fakt klobouk dolů. A nakonec k soudu obžaloba přivedla jako svědka i tatínka. Taťka je zpátky. On to přežil, to je nejlepší zpráva, vidíš, vánoční zázrak. Jo, taťka to přežil a bylo fakt jako krásně vidět, jak ten Edward byl jako zaskočený, že došel k soudu a že to jako přežil, že žije. A i otec teda u soudu jako předvedl úplně skvěle, vypověděl všechno tak, jak se stalo, opět všechno do sebe zapadalo. Nakonec teda Edward odešel od soudu s doživotním trestem bez možnosti propouštění, což je trošku jako mrzelo, protože oni chtěli trest smrti, ale aspoň díky bohu, že se z toho vězení jako už nikdy nedostane. V roce 2001, teď už se trošku posouváme, tak přišel starší sestře dopis od Edwarda z vězení. Mm-mm. Neřekla úplně, co se v tom dopise psalo. A ona se mu odhodlala odepsat až po 9 letech. Ty krása, že mu vůbec odpověděla, veď. Až po 9 letech ten dopis prý četla snad 30krát a teď v současné době tvrdí, že mu vlastně odpustila a že se jí jako strašně ulevilo. Tohle jsou podle mě jako věci, které my, co jsme tohle nezažili a doufám, že nikdy nezažijeme, tak nedokážeme asi jako pochopit, že prostě každý takový zlomený člověk, co zažije takový trauma, si najde nějaký svůj, nechci říct jako rituál, ale nějakou svoji jako cestu, která ho dovede k nějakému klidu, protože ty holky navštěvovaly strašně dlouho různě jako terapeuty. Jo, dokonce jedna z nich snad byla v blázinci zavřena, že fakt se jako zhroutili, což chápu, na antidepresivech žili několik let. A ona říkala, že tady tohle to odpuštění a to smíření se s tím byla nějaká jako cesta, která ji dovedla k tomu klidu a že ona říká, že tady tahle událost byla sice hrozná, ale zase ji vyformovala v osobnost, jaká je jako teďka a snaží se na špatným najít něco dobrýho. Dokáže už o tom hlavně mluvit. Ta Linej, což je teda ta starší sestra, tak se nakonec vdala, má 4 děti,
5 dětí vyvdala. To je hezký. Takže má 9 dětí. A teď pozor, to mě zajímá, co si o to myslíš. Prosím vás, oni... ještě bych teda chtěla dodat jednu smutnou věc, že tatínkovi teda pak diagnostikovali rakovinu a krátce na to zemřel. Ale říkali zase ty holky, že když umíral, tak byli u něho. Mm-hmm. A že odešel jako v kruhu rodinným a takhle to mělo být, ne zastřelený jak pes tam. No a prosím vás, oni tu chatu opravili. Oni tam jezdí pořád. Jako, a já nevím. Jako chápeme ty výhledy, jo, ta romantika, my tomu rozumíme, ale... Ale to, počkej, tak to jejich psychoterapeuti nebo psychiatři teda musí dostat zlatou hvězdu, ale... Jako hodit ty holky do takovéhohle klidu, aby tam jako fungovaly. Já jsem viděla video, kde přímo přijel televizní štáb, natočit, jak tam trávilo těch 20 lidí, kolik mají těch dětí a to. Natočit, tak oni tam tráví jako třeba léto, teď tam seděli u táboráku, tam to bylo jak na dětském táboře. A zpívali a tohle a oni ty sestry říkají, že tam cítí jako úplnou oázu jako klidu, že mají pocit, že jejich otec je tam jako s nima, i ta matka. Já totiž mám pohled na to takový, že já bych asi nedokázala vymazat ze své hlavy pohled na tu mrtvou rodinu. Hmm. Rozumíš mi? Ale oni nebo terapeuti to nějak vyřešili. No, každopádně... evidentně to v sobě musí mít vyřešený natolik, což jako ty kráso. A jsou tam jako spokojený a teďka vedou prý hrozně krásný a spokojený život. To je dobře. Ale to jako... To vůbec prostě... To s kluci málo mlátili doma. To jo. No mě to včera hrozně vzalo. Já jsem z toho jako... Já jsem si asi včera uvědomila, proč třeba... Jak to mám říct? Podle mě, když má ženská jako dítě, tak mnohonásobně hůř zvládá příběhy o dětech, jo? Třeba moje máma by si nepustí náš podcast, kde mluvíme o dětech, jo? A každou ženskou to vždycky zasáhne, podle mě matky úplně desetinásobně víc. A já jsem včera, jak jsem to zpracovávala, tak mě to hrozně připomínalo jako moji rodinu. Že přesně jako čtyřčlenná rodina s babičkou, teď naše babča, ta s náma taky jako jezdí všude a je prostě s náma spojená. A hrozně mě to jako zasáhlo, že to je přesně jak matky nezvládají tohle, tak já jsem nezvládla tohle, protože mi se v tom hrozně jako promítal vlastně můj život. A úplně mě z toho bylo zlé, že jsou takový hadi na světě. No, schořte v pekle. Dobře, tak děkujeme. Bohužel i toto k nám patří, jak ty říkáš. To vždycky říkáš tak hezky, i toto k nám patří. I toto k nám patří a proto nás posloucháte. Tak se nám opatrujte, zůstaňte na svobodě, zůstaňte naživu, to je důležitý. A budeme rádi za každý odběr a like na YouTube. Ano. A... Co ještě? No a doufáme, že se taky kouknete na náš klub Zločinožroutu. Zločinožrouti. klub.cz, říkám to správně? To byste ne, mohli. Já to říkám špatně. klub.zločinožrouti.cz. Jo, .cz, .sk. Je to takový svět plný radosti a ten náš klub Zločinožroutu. Takovej dětský klubík. Jo. Mějte se krásně. A veselý Vánoce! Jo!